Počúvate podcast Otvorené a dnes sa dozviete. Tohle čaj mu vlastně pomáhá vidět různý aspekty, který potřebuje zohlednit v rámci toho, jako ano, jsem o tomhle přesvědčený, protože to mám odpřemýšlený, rozumím souvislostem, vidím tam nějaký praktický kroky, které jako dokážu na základě toho udělat. A velká pravděpodobnost, když tyhle ty vzkazy jsou potom čistý a jasný, nebo ty závěry jsou čistý a jasný, že já o tom ty ostatní nemusím přesvědčovat. Protože to tak domyšlený, že ty ostatní řeknou, aha, vlastně super, pojďme do toho. Jo? A ten cíl je vlastně najít to přesně, co namotivuje i ty ostatní, protože já už to mám odpřemýšlený, aby to nebyla rychlokvaška, jako aby to nebyla náplast nebo omytí oken v rozpadajícím se baráku. Podcast Otvorené vám prináša Otvorená hra, strategický partner pri rozvoji lídrov a firemnej kultúry. Dnes si konkrétne ukážeme, ako také mapovanie funguje v praxi a Monika trošku pogriluje Čajsiho a ukážeme si, že ako to vlastne robí. Takže ahojte Moni a Čajsi. Čauko, Demči. Ahoj, Demči. Čajsi, si pripravený? Uvidíme. Možno výstup trošku z komfortnej zóny, ale toto sme sa zhodli, že je super prístup, ako si to ukázať na konkrétnom prípade. A ja sa skúsim dopytovať na logiku, že ako to vlastne funguje a Monika bude tá, čo vlastne robí to mapovanie alebo tú diagnostiku a bude sa pýtať Čajsiho. Mňa by tu na začiatok zaujímalo, že ako sa ale začína pri tom mapovaní, že či ako Čajsi má prísť niečím konkrétnym, má mať niečo pripravené, alebo ty začínaš otázkami. A myslím, že to je trochu aj. Že obvykle se děje to, že prostě za náma přijde někdo z firmy a řekne, chceme ponuku na něčo. Jo? A teď my se zastavíme a říkáme, OK, jasně, tak pojďme hledat, o čem to tady vlastně točíme. Jo? Co je vlastně to podstatný. A stává se nám, že se ta ponuka potom velmi změní v rámci právě toho, když se začneme bavit o tom a dělat to mapování, o čem to vlastně je, co vlastně řešíme. A někdy skončíme od toho, že dáme jenom tu ponuku, kterou prostě původně od nás ten zadavatel nebo zadavatelka chtěli. A aby jsme neutekli do těch, co se týká ostatních záležitostí, tak ještě než se s Čajsem pustíme do rozhovoru, tak jsme se vlastně dohodli, že je potřeba pojmenovat několik věcí. A to je to, že my jsme oba dva ze stejné firmy, z Otvorené hry a zároveň naši kolegové a kolegyně tady s náma nejsou, což znamená, že to mapování, i když to bude prostě v reálném čase a budeme řešit reálná témata, tak v nějakém momentě se může stát, že buď Čajsi nebude některé informace sdílet, nebo prostě pojmenujeme to, že tady tohle teďka prostě nebudeme se o tom bavit veřejně z toho důvodu, že nám jde o to, aby to bylo etický a aby to bylo bezpečný i pro ty lidi, kteří tady s náma teďka nejsou, protože my jsme dopředu si s nimi nenakontraktovali, do jaký míry jsou s tím nebo nejsou s tím OK. Super. A přišlo by nám vlastně jako nefér potom tahat špinavé právo. A to jsem neřekla úplně šťastně, ale otočím to, protože vlastně nám jde o to porozumět tomu, co v tom systému je, co je to ta podstata, na kterou potřebujeme koukat a není to o lidech, přesto ty lidi prostě v tom hrajou velmi důležitou roli. Tak. A zároveň za mňa, aj keby bolo nakontraktované, že teda všetci sú s tým OK, vždy tu môžu byť informácie, ktoré z nejakého dôvodu nechceme, aby boli viditeľné alebo verejné, tak kvôli tomu vlastne aj pomenovávame tento úvod. Super. A tu mi len ako príde ešte jedna vec, že vlastne aj firma, ktorá ako robí mapovanie, si potrebuje urobiť mapovanie. Veľmi často. Veľmi často. Ano. A to neznamená, že nemůže přijít už za náma a nemůžeme ten první krok udělat společně. Jo? To se nevylučuje. Což je vlastně to, co my jsme s Čajsem opakovaně se dostali k tomu, že Čajsi, řekni si, co chceš řešit a Čajsi se zasekával a já jsem říkala, to nevadí, tak to uděláme naživo. Tak to bude velký experiment, možná prosba na vás, který posloucháte tenhle podcast, berte to tak, jo? Berte to jako nějaký experiment, kterým se snažíme ukazovat to, co děláme, který není perfektní a dokonalý, je lidský a náš. Tak poďme na to teda. Ja som sama zvedavá. Ja taky. Ja tiež. Tak jo, tak ahoj Čajsi, pověz mi, s čím přicházíš?
To je dobrá otázka, lebo ja som nad tým rozmýšľal vlastne, že s čím by som mohol prísť, že veľa vecí, ktoré by ma trápili, ktoré riešim, ale neviem to ako keby, že uchopiť, že odkiaľ začať, s kým, kadiaľ to vlastne ako keby nasmerovať. Takže konkrétnu tému asi nemám a to je možno to, čo potrebujem zistiť, že kam sa možno fokusovať, alebo že čo je tá najefektívnejšia časť toho, na čo sa pozerať. Tak si pojmenoval to, že chceš vlastně zjistit, kam se fokusovat. Řekni mi o tom něco víc. Tak v rámci firmy mám milión možností, na ktoré sa môžem pozerať. Že aktuálne riešim právne nastavenie, nejaký biznis model, overenie, či funguje alebo nefunguje, role a vôbec nastavenie roli vo firme a fungovanie. Do toho obchod a marketing, aby fungoval, dokázal podporovať celý ten systém a aby to všetko zostalo v rámci našich hodnôt, našeho nastavenia, našej vízie a bolo to celé finančne udržateľné. A že odkiaľ do toho celého vliesť, alebo že čo z toho je to prioritné a kde sú možno tie prepojenia a kde mám možno vnútorné klaše, ktoré nevidím. Tak to si v podstatě pojmenoval většinu oblastí v rámci firmy, které je možný řešit. Tak pokud nevíte, co všechno se dá ve firmě řešit, tak teď jste dostali očaj s jeho jmény seznam. A já jsem nezachytila to poslední, jsem mluvil o tom, že hodnoty a vize a pak si říkal ještě něco a to už jsem nezachytila. Aby tam neboli, že ako to celé zladiť, tak aby tam, a na konci bolo, aby to celé bolo udržateľné finančne. Finančne udržateľné, aby ten model proste fungoval, hej, že ako to naskladať tak, aby celá tá logika fungovala a zároveň bola udržovaná, takže že kultúra zostala zachovaná, zostali zachované hodnoty, vízia a zároveň kde do toho systému zasiahnuť, aby sa zvýšil alebo a je otázka, či zvýšiť výkon, to neviem, alebo dostať viac zákazok, alebo že kde v tom systéme zasiahnuť, aby tie financie mohli viac pritekať. Jasné, rozumím. OK, řeknu ti, co tady zaznělo. Jo? Zazněly právní témata, zazněly role a nastavení v rámci firmy, zazněl obchod a marketing, hodnoty a vize, udržitelnost, včetně té ekonomické a finanční a tam se to potom vlastně spojuje s tím, že jestli zvyšovat výkon nebo vůbec měnit nějaké nastavení toho, jak ty a více zakázek si tam pojmenovával vlastně jako dvě nějaké cesty. Viac alebo možno, a to je pre mňa ďalšie, že ten business model, ako nastaviť, lebo my fungujeme ako dlhodobí partneri pre firmy a tento model ako viac uchopiť a viac ho rozpracovať v podstate. To je ešte jedna vec, ktorú preším. A business model ve smyslu partnerský přístup. Dobře. Tak, což je velké množství témat, který rozhodně nepokryjeme dneska. Díky. Pojď si z toho vybrat to, co je teďka pro tebe to nejdůležitější, nejurgentnější. No, to je to možno, že to neviem asi vybrať aktuálne, že úplne. Okay. Co by ti pomohlo v tom rozhodnutí? Asi, že vidieť jednotlivé dopady, alebo že čo je tam ten ako keby presah tých vecí. OK, tak pojďme zkusit ještě druhou cestu. Kde ty dopady si schopný vidět sám a kde bys potřeboval pomoct tím, aby si vlastně mohl ty dopady pojmenovat? Jo, protože furt věcí dokážeš sám, zvládneš to a máš to tam rozmyšlený. Asi najviac nevidím dopady pri obchode a marketingu, kde vlastne, ja to neviem nejakým spôsobom, že tam sú tie otázky, že ako to merať a zároveň ako to nastaviť tak, aby to bolo v súlade s hodnotami otvorenej hry ako také. Jasné. OK. Zkusíme opět pragmaticky a teď já vycházím z nějaké reality, kterou jako vy nevidíte jako posluchači a posluchačky toho, že my už jsme se o těchto tématech do nějaké míry bavili, že nějaké věci už jsou nastavené, takže já už jako vycházím z toho, že nějaké věci máme nastavené a budu se soustředit na to, kde teda je to potřeba ještě doladit, aby jsme vlastně neobjevovali znovu kolo, ale mohli se opravdu soustředit na to, co je podstatné. Tak pojď z toho vytahat, jo? Dopady v obchodě a marketingu a aby byly v souladě s hodnotami. Co z toho je to, co ještě nemáš rozmyšlený
No, kde ještě potřebuješ vlastně podpořit v tom hledání těch dopadů nebo vidění těch dopadů pojmenovávání? Tak si to je, že keď to ešte nevidím úplne 100% v rámci toho marketingu, že ktoré aktivity marketingové sú najefektívnejšie, čo sa týka pomer cena výkon a prínos nových klientov alebo potenciálnych klientov. A potom, čiže ty si zapýtala, že kde to nemá premyslené, takže odkiaľ to vlastne, odkiaľ vieme získavať najefektívnejším spôsobom klientov a čo je možno pre nich, to je, čo sú tie možno problémy, ktoré najviac tie firmy riešia, lebo ja mám niekedy pocit, že my to vieme, že my prídeme, namapujeme a vtedy vyriešime ten problém, ale že nevieme ho komunikovať, ako keby opačným, to točím tu vice versa, že neviem ti povedať teraz, že toto sú tie problémy, ktoré ti vieme vyriešiť na prvú, alebo že toto sú tie problémy, ktoré riešia väčšina firiem a vieme my ich vyriešiť najefektívnejším spôsobom. Že toto je tam možno to, kde sa tam asi najviac točím. Což znamená ale, že slyším, že vlastně z toho jako, co si pojmenoval na začátku ve smyslu toho, jaký aktivity marketingové jsou nejefektivnější, si to vlastně otočil do toho, umíme my vlastně komunikovat, co vám pomůžeme řešit, nebo jak můžeme být pro vás přínosní. Takže vlastně se tam mění to téma. Jo. Jak můžeme být pro potenciální klienty a klientky prínosní. Prínosne hovoriť vlastne ich jazykom a pomenovať problémy ich jazykom. Lebo my sa s tým stretávame opakovane to počúvame. Ja neviem, ja som na to hluchý potom, ja to zabudnem. Akože mám to nastavenie toho psychológa, ktorý zabúda to, čo mi klienti hovoria, aby som to nikomu ďalej nepovedal. To zabudnem a tým pádom to neviem zreplikovať, a mám pocit, že tam nemáme niekedy ani dáta, že toto tam je pre mňa ako keby ten fokus ako keby mentálny na to, že potrebujeme zisťovať aktívne, čo sú tie problémy a nemusí to byť problémy len tematické, ale pre mňa to je, že minule mi to tak docvaklo. A že to môže byť aj v tom, že OK, tak klienti majú problémy, keď riešia aj školenia alebo vôbec vzdelávanie, že niečo úplne inom, že keď sa s niekým bavia, tak on príde a povie im, že im to trvá, tie firmy sú neefektívne, neflexibilné, neriešia ten ich reálne problém, alebo neskonzultujú to s tým, ja neviem, vymýšľam a toto neviem, že to je možno tá vec, ktorú netuším. A myslím, že mi to chýba v tom celom, ako v tej celej skladačke, na to by sa to dalo efektívnejšie nastaviť. Jo, to jsem trochu, když to zjednoduším a vrátím o krok zpátky, že vlastně říkáš, že nemáme zmapovaný. Áno. Nemáme zmapováno, co jsou vlastně témata v rámci marketingu, který chceme komunikovat a proč. Tak. Je to ono? Asi áno, lebo my máme zmapovaný cyklus klienta, máme zmapované už v konkrétnych aktivitách, keď riešime konkrétneho klienta, že čo on potrebuje, ale ako keby nemáme ten nadhľad toho celého, že ten nadcyklus toho, že presne čo si povedal, že zmapované, aké témy sa opakujú, čo sú tie opakujúce sa problémy a či my vieme na to dodať to riešenie, ktoré vlastne je potrebné. OK. Mám potřebu trochu ještě pojmenovat zatím nějakou logiku, protože ty tohle chceš a potřebuješ z nějakých důvodů zatím je skovaný nějaký přínos, který to pro tebe má mít. Co je to, co vlastně očekáváš, když se tohle stane? Jo? Že my budeme mít prostě zanalyzovaný ty témata, ty problémy, které ty klientky řešejí, budeme rozumět tomu, co jsou ty jejich témata, budeme rozumět nebo budeme schopni to komunikovat jejich jazykem. Co bude jinak? Podľa mňa nastane zmena v tom, že budeme jasnejší v tom, čo robíme a tí klienti si to budú vedieť ľahšie uchopiť cez seba. Lebo aktuálne sa mám pocit, že veľakrát stáva, že keď sa pýtajú ľudí, ako vnímajú otvorenú hru, tak každý to vníma len cez tú svoju skúsenosť, čo je OK, ale v rámci ako keby takého toho jednotného vnímania, že toto je otvorená hra a toto rieši a takto to rieši a toto, že že inak to poviem. Ak sa stretnem s niekým a mi niekto povie svoj problém, tak pre mňa je otázka, či klient vie povedať, toto rieši otvorená hra, chod za ním. Že toto je pre mňa ten ako keby výsledok.
taká tá vstupná brána, že obsadíš miesto v hlavách ľudí, že ty vieš toto riešiť. Áno, ty môžeš riešiť milión ďalších vecí, ale že toto sú tie veci, ktoré pri ktorých sa vybavíme, že toto sme my. OK. To znamená, že to, co tam slyšíme, vlastně, co je ta změna, kterou by to mělo přinést, je to, že my budeme jasnější v tom, co děláme. A jak to děláme, možná tam slyším trochu taky. A zrozumitelnost. Srozumitelnost, jo. To znamená, že nějaký kritérium vlastně pro marketing může být, je to srozumitelný našim klientům, klientkám. OK. Což už se prakticky dá celkem dobře aplikovat, aspoň z zkušenosti. A druhý, to, co tam slyším, je vlastně sjednotit vnímání u klientů, klientek toho, kdo je otvorená hra. Je to možný? Myslíš si, že se to dá? Do nejakej miery áno. Ak by sme my aktívne komunikovali opakovane tú istú message, alebo tú istú správu, tak tým pádom je to cez čo ťa budú vnímať. Že my nepotrebujeme komunikovať všetko, čo vieme, lebo to sa nedá. Je to ani lekár ti nebude komunikovať, že všetko vyliečiť. Ale pomenovávať tie základné problémy, ktoré ti primárne, ktoré väčšinu ľudí trápia, alebo tí jeho klientov, tí potom vedia cez to prísť, že to je tá moja logika, s ktorou tam na ktorou tam rozmýšľam. Jo, tak tam slyším dvě věci. Jo. Jedna věc je, že vlastně ta istá message, že teda potřebujeme... Alebo podobná, hej. A tá istá, alebo podobná? A to je pre mňa, a to je presne tá otázka, ktorú ja neviem vyhodnotiť, hej, že lebo my máme viaceré persony alebo ľudí, cieľovky, na ktoré vlastne cieľime, hej, že tie primárne sú HRisti, potom ďalšie sú tým lídri a ďalšie sú majiteľe, majiteľky alebo lídri ako takí, ale už akože, a to každý z nich, alebo každá z nich má trošku iné problémy, trošku inak sa pozerá na tie veci v tom systéme a trošku inak tam funguje a tým pádom potrebujeme buď komunikovať, a to je otázka, či komunikovať na všetkých troch, alebo si vybrať len teda na jeden smer, na ktorý budeme komunikovať, a to je vec, ktorú vlastne tiež neviem si vydefinovať. Okay. A ja to tady skúsim, možná mám pocit, že to jako komplikuje zbytečně. To je klasika. A teď tohle bych se nedovolila ke klientovi nebo klient zvenku. To vidíte psychologické bezpečí o firme. Já mám potřebu toto pojmenovat, jenom že jako tohle se vám nestane, to my si tady mezi sebou dovolíme, protože víme, že si to, nebo opakovaně jsme si potvrdili, že si to můžeme mezi sebou dovolit. Já ti zkusím vrátit, protože mám pocit, že si to jako, že ta komplikace, kdy už je to o různých cílových skupinách, není v je možná není potřebná z toho důvodu, že pokud já vím, že ta jistá message, tak to neznamená, že já to nekomunikuju trochu jinak v každé cílové skupině. Okay. A že tím pádem to může být jenom o tom, jako musíme se držet toho, že ta jistá message, s tím ale kritériem srozumitelnosti. OK, děkuji. Jo? Že to, že možná není potřeba to komplikovat. A tím se vlastně trochu dostávám k tomu, že ty jsi si kladl otázku, jestli ta jistá message nebo podobná. Tím pádom je tá istá len v kontexte to, čo hovoríš, že to dáva zmysel. OK. To znamená, že to podobná víc bylo o tom že každá cílová skupina potřebuje malinko i něco jiného. OK, dobrá. Tak tam je... A áno, ale je otázka, či tam existuje, lebo ak som majiteľ, riešim pravdepodobne trošku iné typy problémov, než keď som HRista v danej firme, že veľakrát to, čo vnímam u klientov našich, že majiteľov, je, že chcem sa venovať viac firme, nechcem robiť vo firme, chcem viac prenechať slobody ľuďom, aby mohli rozhodovať a mať ich viac ako parťákov alebo vedieť delegovať na nich tie veci. A zároveň nastaviť ten systém, aby tí ľudia medzi sebou komunikovali, dokázali previazať zodpovednosť a vlastne ownership za tie veci. Kde u HRistu netuším, či to úplne tak je, že aké on má motivácie. Predpokladám, že podobné podľa toho, čo ich poznám, len ten, že keby ten vzťah k tej firme pravdepodobne asi bude iný. Jo. A opět mám pocit, že teďka pojmenováváš nějaké jako detaily na straně těch našich cílových skupin a stále nevidím konflikt s tím, jaká je ta message naše. Okay. No, a trochu ti řeknu předpoklad, který opět jako standardně v rámci mapování bych asi v tomto momentě ještě neudělala, že místo toho, aby si hledal, jaká je moje message, tak hledáš důvody, proč není možné message mít. To nie. Ja hľadám, dobre, pre mňa to je druhý krok, už nad niektorými rozmýšľam, len si ich potom spochybňujem, že či mi to tam sedí alebo nesedí. Rozumiem.
Tak se pojďme zpátky vrátit k tomu, no Domči, pojď. Ja neviem, či to ako možno do toho teraz zasiahnuť, len ja stále premýšľam nad tým, že vlastne riešime konkrétnu ako keby situáciu, že nejaký že marketing a ako vlastne akože ciele, že si tak upratujete myšlienky, ale nerozumiem vlastne tomu ako procesu, že kam tým ako mierí. Že pre mňa je toto skôr ako otázka nejakého špecialistu, ktorý sa venuje marketingu. Jo. A že vlastne ako toto s tým súvisí. Jo, protože v rámci mapování vlastně my potřebujeme pojmenovat to, co ten klient nebo ta klientka vlastně potřebují opravdu řešit, kde je ten fokus té změny. Protože z naší zkušenosti to, co se často děje, je, že vlastně lidi začnou dělat změny někde, protože to je jednoduchý a snadno viditelný. A přestože ale tu změnu udělají, tak to nepřinese ten očekávaný výsledek. Jo? To znamená, že to, co my teďka vlastně děláme, že my stále v rámci toho mapování vyjasňujeme si, o čem to vlastně je. Jo? A už to je součást toho mapování, že vlastně se trochu jako rybaříme a motáme se v těch různých oblastech, protože furt těch témat, který v tom mapování nebo v té diagnostice řešíme, jsou komplexní a souvisí s mnoha různýma oblastma. A v tomhle případě třeba i s tím, co se děje mimo firmu, jo? Nebo to, co se děje jako v tom prostředí venku s těma klientama, s těma klientkama, může přímo to fungování té firmy ovlivňovat. Jo? Takže proto my tady teďka se ještě motáme a možná se ještě chvíli, nebo ne motáme, myslím, že jako hledáme. Jo? A ještě možná chvíli budeme hledat, co je teda ta podstata, jo? Kde je ten zakopaný pes, protože dokud na tohleto nenarazíme, dokud nepojmenujeme to, kde jako člověk se řekne, jo, tohle je ono a tady já teďka musím a potřebuju zůstat, protože to je to, co vlastně jako roztočí tu sněhovou kouli, která potom bude schopná tu změnu zajistit. A to si mám predstaviť tak, že vlastne si, ja neviem, identifikuje, že toto má riešiť niekto konkrétny, alebo toto je ako moja zodpovednosť, alebo že čo to ako môže byť. A to zatím nevíme. A to je to, že to mapování ti na tohle odpověď nedá. No. A ty jsi zmiňovala ještě to, že jako proč se nepozvat nějakého experta. V rámci marketingu, v našem případě, a teď jako Čej si pojď prosím doplnit, my jsme si pozvali už x expertů na marketing, ať nám řeknou, co je kde zakopaný pes. A zatím nám odpověď nepomohli dát. Protože jsou odpovědi, na které musíme my si najít to svoji správný, tu svoji odpověď, která může jako pro zbytek světa být totálně irelevantní a pro nás může být ta nejdůležitější. Pri tom marketingu u nás je to špecifické v tom, že my sme sa vedome rozhodli veľkú časť marketingu zavrhnúť, pretože je pre nás manipulatívny. A tým pádom, takže to nájsť v tom tú cestu, že kde sme my OK, a zároveň tu message dokážeme posielať do vesmíru tak, aby bola zrozumiteľná, nemanipulatívna a dokázala vlastne tých klientov pomenovať im to, čo riešia, tie situácie a že to okay, a spojiť to, že my im to vieme s tým pomôcť potenciálne, tak to je keby ten celé toto hľadanie. Hej, lebo to najjednoduchšie riešenie, že napríklad poviem, že čo mne to pomáha, upratať si a vidieť iný pohľad na tie veci, o ktorých sa bavíme, pretože ja sa často v tom zamotám. A potom veľa tých možných riešení, ktoré ma napadnú, tak najmem si rýchlo nejakú agentúru, hej? Alebo zmením celý marketingový tím, alebo začnem to robiť sám, alebo že celé to rozkopem a zničím, lebo to nefunguje. Hej? A to sú rýchle riešenia, ktoré nemusia dávať hlavu a petu, a tá odpoveď môže byť úplne niekde. Čiže ty vlastne cez tieto otázky ako keby si upratuješ v tom, že čo by si teoreticky potreboval, hej? Že či ako to ideš robiť inak. Áno. Alebo že čo mám vlastne robiť, hej? Že čo je tá podstata toho, že čomu sa mám venovať. Já to ještě možná zkusím doplnit, že možná to není o tom, čemu se věnovat, možná to je o tom pojmenovat, jako co je pro mě v tomto důležité, čeho se můžu držet. Tak. Jo? A prozatím to, co aspoň teďka, když shrnu to, jo, co z toho jako vylejzá, z toho vlastně mapování nebo z té diagnostiky, je vylezlo tam jedno téma, a to je srozumitelnost. Jo? Což znamená, že ta otázka není, co děláme, ta otázka je, jak to děláme tak, aby to bylo srozumitelné, to je jedna část. A s tím souvisí i to téma, to jí message, protože kolem toho vlastně my teďka jsme kroužili dost dlouho a Čej si pokaždé od toho odvedl to téma někam jinak k nějakým právě tomu, k těm věcem, jako co je třeba řešit nebo co je třeba zohlednit, ale vlastně ho to odvedlo od toho, co teda ta message má být. A to už je jako analýza toho rozhovoru, který jsme teďka udělali. Ano.
Jo, to jako nesouvisí s minulostí, to souvisí s tím naším tady rozhovorem, což znamená, že já třeba na tomhle teďka budu trvat, jako, tak mi řekni, jaký si myslíš, že ten vzkaz mají být, protože dokud se to Chase nepojmenuje, a to je součást toho mapování, že dokud vlastně ten klient nebo klientka se nepojmenuje to, co je to podstatný, tak a teď se omlouvám za to zlehčení, tak vlastně jako neví, co chce a nedá pokoj, dokud to nedostane, ale vlastně to nepřinese žádnou změnu, jo? Nepřinese to nic jako hodnotného z dlouhodobého hlediska a z krátkodobého hlediska to může nadělat ještě víc škody a stát to víc peněz a času a frustrací, jo? Že vlastně to může tu situaci zhoršit, což je třeba to, co nám se v tom marketingu vlastně z mýho pohledu opakovaně stalo, jo? Že jsme se najeli ty experty, měli jsme od toho ty velké očekávání na rychlé změny, ono se to nestalo, boom, frustrace z marketingu o 15% vyšší a teď číslo házeně, no, jako. A teď už jsme v situaci, kdy už jako možná je na čase to zastavit a podívat se na to, OK, tak o čem to vlastně je? Můj předpoklad, jo, a který opět jako není v tomto případě v roli mě jako mapovačky, je jako kolegyně v tom systému, která se v tom pohybuje. Dobre, vieme teraz, vieš, Moni, pokračovať ďalej? No jasné. Jo, dobrý. Dobře. A vlastně jako vrátím se k tomu, co jsme pojmenovali, že srozumitelnost je nějaký kritérium teda pro ten marketing, že to může být to, od čeho se vždycky odrážet a sledovat. Okay. Jsme tímto srozumitelní. No a druhý je tím pádem ale ten obsah a to je to ta message. Jaká teda je ta message? Má být ta message. Keďže si počul, že mi povieš na Slovensku. Ano, nastavala jsem ti tam trochu do hranice. Díky. Tak sa rovno bojím, že do toho vieš. Lebo mňa tu napadá, že to je presne to, že to je rozhodnutie, ktoré vlastne je treba urobiť, ale ja neviem, či ho viem urobiť. Ja sám. Lebo sa netýka len mňa. Pravdepodobne. Okay. Týka sa, predpokladám, že aj Miša do nejakej miery. Čo je druhý spolumajiteľ a tým pádom tam pre mňa to je, že potrebujem o dohode, hej? Že ja tam mám nejaké smery, ktoré ma lákajú. Jo, a teď se zase uteklo od toho rozhodnutí a podle mě to je jako OK, ne, tady to zastavím, protože to asi to nepotřebujeme tady teďka zmiňovat. I když potřebujete udělat to rozhodnutí, zkusím to jinak, jo? Když potřebujete udělat to rozhodnutí jako společně s Myšou, tak stejně ty, jako dokud se neřekneš, jak to máš ty a nedáš si tam to jasný, takhle to mám já a to je to, za čím já, jako, jo, to je to, ta výchozí pozice, ze který vyjednávám, tak se to tak bude těžký vlastně dojít k dohodě. Protože ty vlastně ten obsah odkládáš a říkáš, musíme se na něm my společně dohodnout. Zároveň ale neříkáš, a pro mě ta část té dohody by měla obsahovat. Já to chcem takto. Tak. Že ja som vedel, že tu dojíte. Překvapuje tě to? Čo mne vychádza len také, že poznámka na bok pre tých, ktorí nás počúvajú a mapovanie je dobre robiť s tými, ktorí majú kompetencie rozhodovať, alebo teda keď to riešia, tak majú minimálne tú moc o to rozhodovať, lebo potom sa zamotáš. Alebo teda sa nedá nikam posunúť v tom mapovaní. Dobrá otázka je, že čo chcem? Zase. No, jaká je za tebe ta message? Jako, co by si chtěl, jak by si chtěl, aby byla otvorená hra zvenku potenciálníma klientama, klientkama, firmama a různýma lidma prostě vnímaná? OK. Takže najjednoduchšie, čo mne ide v hlave, a to tam v podstate aj je byť parťákom v biznise, ktorý ťa sprevádza a pomáha ti riešiť tvoje problémy, keď ich potrebuješ riešiť. Vieš, proste prídeš, že analogia je pre mňa vždy firemný lekár. Že stojíme pri tom klientovi, poznáme ho a keď je potrebné, tak mu vieme poradiť. A to je to od toho, že či nám zavolá na chvíľu na telefóne, alebo príde a povie, že OK, teraz riešim tento problém, potrebujem skompetentniť nejakých ľudí, alebo niečo mi tu systémovo furt vyskakuje, poďte sa mi na to pozrieť, dajte mi nejaké odporúčania, kam sa alebo ma nasmerujte, je to, čo robíme teraz so mnou. Že toto je pre mňa ako keby tá message. Jo, OK. Tak slyším tam, že ta message má dvě části. Jsme partnerem a druhá část je pomáháme řešit to, co je relevantní. A je jedna z toho pro tebe důležitější než ta druhá? Nebo je to aj?
Takže kľúčové je pre mňa riešiť tie problémy. Ten parťák je fajn, lebo akože mi to dáva väčší zmysel poznať kontext. Poznať kontext, áno. Poznať toho klienta dlhodobo, to sa spája na tú zmysluplnosť, že... Jasné. Jo, což znamená, ale že to už může být vlastně jako nějaký strategický vysvětlení k tomu message. Jo? Což znamená, že hlavní message je pomáháme vám řešit to, co je relevantní. A součástí toho, jedna součást toho je to strategický, že jako hodnotově pro nás dává nám smysl dělat to s vámi dlouhodobě, protože pak jsme pak jsme efektivnější v tom řešit to, co je opravdu relevantní. Ano. OK. A je možný, že tam ještě tyhle těch strategických témat pod tím skrytých bude víc. Ano, to tam je. Ano, dobře. Ale tím pádem ten základ je, pomáháme řešit firmám, co je relevantní. Ano. A nebo různým cílovým skupinám. Áno. Hej, nerobíme zbytočné veci. Tak, jo. To znamená, že je to v protikladu, k tomu neděláme zbytečné věci, jo. Nerobíme zbytočné věci, napíšu si to po slovensky. Dobrá. Co ty na to, když to takhle říkáš a slyšíš? Ježe, dáva mi to zmysel. Okay. To vychádza zo mňa, z mojej osobnosti zase raz. A to je opravdu na místě. To je to nejlepší, co můžeš očekávat. Hej, akože tým pádom si vieme predstaviť kroky, ktoré potrebujem urobiť, akože je to jednoduchšie potom v niektorých veciach zasiahnuť. Len si to budem musieť opakovať, lebo ja vlastne neviem, ako keby udržať trošku v pamäti, čo je zaujímavé. Si ju napíšeš na dvere na záchod a zároveň jako vnímám, že tam nějaká míra pochyby je, jo? Tak se pojďme ještě u toho zastavit, protože ty si v tom, jako, myslím, že ti pomůže v tom vyjednávání společném potom to, že ty jsi si jistý v tom vlastně, jo? Že jsi pevnýma nohama na zemi a víš, proč s tím přicházíš. A tá pochyba tam je vždy, lebo pre mňa je ten test trhom, tá pochyba. Jo, a to... Vieš, ja hodnotovo to mám upratané a dáva mi to zmysel a je to pre mňa OK. To pochyba vychádza z toho, že či táto vec je dostatočne trhovo žiadaná a pochopiteľná trhom na to, aby sme to dokázali urobiť. A kdo o tom rozhoduje? A ja aj trh. Nemyslím si. Pretože? Protože ty si vždycky budeš v rámci toho trhu vybírat prostě nějaký segment, něco, co je pro tebe důležitý. A to je otázka, či něco ne. Hej, a to je pre mňa otázka, že či tento spôsob ako keby uvažovania, ale to je už len otázka, ako to potom podať vlastne, ako tú message podať. Tak, dobře. OK. Ja by som to možno ako toto aj snažila zastaviť, alebo teda minimálne stopnúť, že mne toto akože prišlo vlastne zaujímavé, že ak som to správne pochopila, tak si sa vlastne pýtala na jeho, že ako si to v tom, neviem, ako si to presne povedala, že ustať si to, a mne to prišlo ako voči Mišovi, že ako keby to rozhodnutie, že ako to ja chcem. Ne, to nemá nic společného s nikým dalším. To je o tom, že Chase potřebuje být dostatečně přesvědčený o tom, že to je pro něj hodnotný, aby za tím dokázal stát. Protože v rámci změn, protože v rámci změn vlastně, pokud my nejsme vnitřně přesvědčení o tom, že tohle to je to, kam chceme jít, tak jakmile přijde kdokoliv zvenku, tak nás nejistí a můžeme začít vlastně pochybovat, ale pak můžeme začít panikařit a na základě toho vlastně odstoupit od toho rozhodnutí, anebo začít potom fixovat prostě jako detaily, které nemusí být relevantní. To znamená, že to, co my tady teďka ještě děláme v rámci toho mapování, je vlastně, hledáme ujištění, že pro Chaseho je tohle dostatečně důležitý, aby byl schopný zatím stát a dotáhnout tu změnu do finální podoby. Do toho, že opravdu marketing, a teď to tady konkrétně pojmenuji v této situaci, že marketing v rámci otvorené hry bude postavený na tom samém vzkazu a ten vzkaz bude pomáháme řešit partnerům, firmám nebo prostě našim zákazníkům, zákaznicím to, co je relevantní. Oproti tomu nerobíme zbytočné věci. Jo? A dokud Chase si o tomhle sám nebude přesvědčený, tak není ani možný, můj předpoklad, moje zkušenost, jo? Tak je obtížnější potom jít do konverzace s dalšíma lidma v rámci firmy,
ohledně toho, jako je to dostatečně dobrý, protože jakmile první člověk to zpochybní, tak čaj si to sám začne zpochybňovat. Jo? A dostaneme se znovu zpátky na začátek celého tohoto balíčku, že aha, a kde to vlastně jsme, proč tam jsme. Jo? Tohle čaj si mu vlastně pomáhá vidět různý aspekty, který potřebuje zohlednit v rámci toho, jako ano, jsem o tomhle přesvědčený, protože to mám odpřemýšlený, rozumím souvislostem, vidím tam nějaký praktický kroky, které jako dokážu na základě toho udělat. A velká pravděpodobnost, když tyhle ty vzkazy jsou potom čistý a jasný, nebo ty závěry jsou čistý a jasný, že já o tom ty ostatní nemusím přesvědčovat. Protože je to tak domyšlený, že ty ostatní řeknou, aha, vlastně super, pojďme do toho. Jo? A ten cíl je vlastně najít to přesně, co namotivuje i ty ostatní, protože já už to mám odpřemýšlený, aby to nebyla rychlokvaška, jako aby to nebyla náplast nebo mytí oken v rozpadajícím se baráku. Jo? To je dobrá náuka. Čo sa často deje, to je to, čo som hovoril, že ja môžem teraz najať marketingovku, ale keď vlastne stále nebudem vedieť povedať, čo chcem, tak aj tak mi to nie je na nič. A oni mi budú hovoriť, že čo mám robiť. A mne to vnútorne nemusí sedieť. A to potom nebude fungovať. No. Len vyhodím peniaze niekde, kde budem sa snažiť to zaplatať. A to je logika toho mapovania, že nájsť najprv tú pointu, nájsť to, sa usadiť v tom a potom už vieš z toho, čo máš robiť. Alebo ti pomôže, niekto ťa nasmeruje, keď nemáš tie informácie, ale už vieš, odkiaľ vychádzaš. A moje zkušenost je, že potom najednou ty věci jsou jasný a zřejmé. Jo, že vlastně ta nejistota odchází a že už jako najít ty kroky vlastně co dělat je potom vlastně relativně jednoduchý, protože jakmile já to mám odpřemýšlený a jsem v tom postavená, tak už vlastně jako vím, co mám dělat, anebo vím, co můžu zkoušet. I to někdy stačí, jo, že aha, dobře, tak jako mám tady 3 varianty, tak vyzkouším prostě všechny 3, uvidím, která z nich mě přiblíží k tomuhle tomu jako mému vnitřnímu chtění. A už jsem jako i schopná tím pádem, když to na poprvé nevyjde, tak hledat, jako proč to nevyšlo a adaptovat to tak, aby to vyšlo. Něco jiné. Jo? Zatímco, když o tom vnitřně přesvědčená nejsem, tak prostě zkusím, nevyšlo, vzdám. A to veľakrát vedie to, čo sa vo firmách deje, že niekto začne niečo, nedotiahnu to a zase sa spúšťa niečo nové, opakované zmeny štruktúry, opakované zmeny procesov a neviem čoho, lebo buď ten človek odišiel, to je jedna časť, alebo potom niekto o tom nie je presvedčený, alebo niekto príde s iným presvedčením a začne to meniť. A já nás tady možná teďka zastavím, protože ten podcast má být o tom mapování jako ukázce, tak pojďme to dotáhnout přímo, protože jsme relativně blízko už. Jo? Tak jsme tam boli. Tak to pojďme jenom ještě potvrdit, uzavřít, aby jsme věděli, že opravdu se to stalo. Potřebuješ to znovu zopakovat, kde jsme byli? Viem, kde sme boli. Okay. Hej, že akože to, čo tam počujem, za mňa tie 2 kľúčové veci je zrozumiteľnosť za to, že prinášame, že riešime to, čo je relevantné pre našich klientov a neriešime zbytočnosti. Tak, jsi schopný se tohohle držet do budoucna? Jakože že vědět, že tohle je to důležité a vracet se k tomu, i když se bude dít v těch diskuzích cokoliv? Myslím si, že hej, uvidíme v realite, ale hej, myslím si, že hej. Co by ti ještě pomohlo, aby si toho byl schopen, aby si to dokázal? Tu jsme v tak coachingu teraz. Ano, a to k tomu patří. Ten coachingový přístup vlastně v rámci mapování je super důležitý, no. Nebo z mého zkušenosti pomáhá. Potrebujem si to ešte takže pozrieť z rôznych uhlov, akože si do toho viac sadnúť, že kde to má aký dopad, čo to znamená vlastne v tých jednotlivých častiach, že či to sedí. OK. Co by ti pomohlo, aby se s tom nezamotal? No. Má to na záchodě. Už si říkala, pojďme třeba si mu dát prostor, ať si najde to svoje. To je ta nevýhoda těch expertů, protože oni mají tendenci říkat, co oni si myslí, že je správně, ale nemusí to patřit těm lidem. Jo? Což díky, protože to je dobrý příklad toho přesně, co se může v té expertní situaci dít. No. Pojď jmenuj si, co by ti mohlo pomoct, co ti pomůže, aby si se nestratil. Možno najjednoduchšie je dostať to do týmu, aby tomu celý tým rozumel a držal to celý tým. To je pre mňa akože
najjednoduchšie. Najefektívnejšie, jak sa to podarí. Jo. A slyším to zároveň tam vnímám a teď už jako vnímám, že už jsme jako na hranici mapování, že už jsme vlastně došli, jako máme trochu domapováno, už děláme z toho nějaký závěry společně. Ještě ti tam jenom nabídnu tvoje řešení, dostat to do týmu, znamená, že zase předáš moc částečně. Okay. Jenom ti to nabízím, okay. Protože to ještě v rámci mapování může být důležitá informace, když mapujeme a docházíme k nějakým závěrům, jako co je třeba dělat, že někdy se může stát, že vlastně ty řešení, které nás napadají, ještě můžou stále být částečně v konfliktu s tím, co vlastně chci. Jo? Pojmenovávám. Okay, děkuji. Ráda bych to s tebou uzavřela bez tak a jenom si myslím, že tady nahrávku můžeme ukončit. Okay. Že z hlediska ukázky mapování to může stačit. Poďme možno len pomenovať, že čo sa dialo a prečo sa to dialo. Nech to uzavrieme z tohto hľadiska. Pojď to zkusit, teď pojmenovat za sebe. Akože čo sa so mnou dialo? Aha, možná. Aj to možná může být, myslím, že to může být velmi relevantní. OK. Z toho chaosu toho všetkého, čo riešim, mám jasnejšie, že na čo sa mám fokusnúť a že si to potrebujem viac ako keby uchopiť, ale že je to ako keby v tom, že vychádza to z tej podstaty mňa a tým pádom mi to dáva, že pozriem sa na to z inej logiky, tým pádom, že vychádzam z jedného miesta a nastavím ostatné veci k tomu jednému miestu, než opačne, že snažím sa tie miesta všetky poskladať v nejakej logike inej a to je celkom guľava. Jenom to ještě možná doplním a teda slyším tam, že to je něco, co není jako jen nové pro tebe, nebo co je alternativní? Je, lebo ja sa to učím v poslednej dobe a vnímam to ako vec, ktorú sa učím, lebo ja rád prepájam, ale prepojiť všetkých a všetko sa nedá a na tom sa furt zaseknem. Vidím tvoju neverbálku. Takže hej, a naučiť sa to povedať, že okay, toto chcem a poskladám to tam okolo toho, je trošku iná logika, než väčšinou s ňou vychádzam. Dobré. A co to s tebou dělalo procesně? Jsi schopný tohle pojmenovat? Co ti to přineslo v rámci toho třeba, jak bys to řešil sám a v čem ti vlastně pomohlo to, že jsi to řešil s někým? No keď som to riešil sám, tak som tam v tých všetkých puclíkoch, akože v tých témach a hľadám ich prepojenie. Lebo do tej otázky ja sa viac nevyleziem, že čo chcem, lebo furt neviem, čo to je tá otázka. A keďže ja sa zaseknem na nej a tým pádom, keď ma niekto donútiť sa dostať k tej odpovedi a musím mu ju nejakú dať, tak vlastne tam musím prekonať ako keby nejakú bariéru, cez ktorú je potom ľahšie prejsť a sám by som tam neprešiel asi. Lebo veľmi by som trpel, keby som cez ňu sám prechádzal. Jo. Takže to, co tam slyším, je, že ti vlastně pomohlo to, jako, že se někdo nalekne té bariéry, kterou ty tam standardně míváš a prostě... Poťahne za sebou. A prostě ti pomůže přes ní vlastně přeskákat. Ano. OK. Dobře. A čo si robila ty, Moni? To já možná pojmenuju to, co jsem se snažila dělat a Čaj si tady několikrát zmínil to, že jako má pocit, že je na coachingu. A já jsem to snažila říct a myslím, že to je fér to říct jako na rovinu, že vlastně jako v tom mapování pro mě ten coachingový přístup ve smyslu toho, já splnomocňuju toho klientku, se kterým pracuji k tomu, že pouze on a ona dokáže vlastně pojmenovat to, co je důležitý, dokáže vidět ty souvislosti, a dokáže vlastně udělat potom i to rozhodnutí, jo? Co teda je v tomto relevantní a co dělat dál nebo kam dál se vydat, že pro mě tam ten jako hodnotový nastavení je důležitý. I z toho důvodu, že pak se tam na nějaké věci a na některé třeba se zároveň neptám, že jako je nechám bejt. A teď v rámci mapování, tohle se může dít při mapování, když pracujeme s majitelem, s majitelkama firem, když pracujeme s lidmi ve vedení, který vlastně často potřebují ten prostor, aby si mohli ujasnit vlastně kam chtějí jít a proč, tak tohle může fungovat a tohle to je ten přístup, který já pak volím, pomoct vlastně těm lidem pojmenovat si, co teda vlastně chtějí, proč to chtějí a co to má přinést, a kam to má a jak to pak prakticky udělat až do té aplikační roviny. A je to jenom jako jedna z forem mapování nebo jedna část mapování, který se dají dělat. A tím pádem to, co jsem vlastně dělala jako prakticky, je vlastně jako podpořit Česiho v tom, aby se našel to svoje v tom. Jo? A vlastně ujistit se o tom, že to je to jeho,
že to je opravdu to, co je pro něj důležitý a podpořit ho v tom, aby jako se v té důležitosti mohl utvrdit, protože se mohlo několikrát stát, že on mě jako po třetí, když to uděláme, tak mi řekne, ty vole, vlastně ne, jo. A děje se to, jo? Že vlastně jako ty naše přesvědčení o tom, že něco má být důležitý, často nám brání v tom vidět to, co důležitý fakt je. Takže že třeba v tomhletom, jako já v tom mapování opakovaně se vlastně vracím k tomu, a je to fakt to ono důležitý, nebo je tam zatím ještě něco skovaného. A když po třetí mi řekne ten klient nebo klientka, že jo, tak hurá, máme první část za sebou. Máme jasný kontrakt, jo? Protože vlastně v rámci mapování tohle teprve bylo vyjasňování kontraktu, o čem to mapování vlastně je, protože my bychom teďka mohli udělat vlastně další úroveň toho mapování, a to je teda zkoumat, co v rámci marketingu v otvorené hře ladí nebo neladí s tímhletím jako nastavením, který teďka Čaj si pojmenoval, a to je to, máme prostě jasný message a message jsme partnerem, který řeší to, co je relevantní, nebo pomáháme řešit to, co je relevantní, a mohli bychom koukat třeba na to, jako co kde je potřeba, jak popřeskládat v rámci prostě, a možná nejenom marketingu, v rámci firmy, tak aby tohle vlastně ladilo. Aby to se dělo. Čiže sa to dá vlastne aplikovať na ktorúkoľvek časť, čo si vlastne Čaj si vybral. Tak, jo? A může se klidně třeba stát, jakože, a předpokládám v našem případě, že to, co se stane, že třeba to ovlivní i obchod, protože najednou už to není jenom o marketingu, že to vůbec jako ovlivní možná i naše koukání se na vlastní kompetence, ve smyslu toho, jak moc jako my jsme opravdu schopni být v tom důsledný a držet tuhletu komunikační linii a neutíkat z ní. Podle mě to podpoří i nějaký jako možná nastavování, a to už teďka je velká fantazie, jo? Už jenom vymýšlím, abych ukázala, kam to všude může vést. Může to ovlivnit třeba ale i nastavení nějakého jako procesu, jak si ověřovat, že ten vzkaz, který já chci vlastně vypouštět ven, stále platí, jo? Že stále splňuje tohleto kvalitativní kritérium, kde je jako jasný message, srozumitelný pro danou cílovou skupinu, a zaměřený tak, aby opravdu vlastně jako šel tam, kam má. Jo? A to může být potom ale třeba i o pojmenování nějakého procesu, jako jak teda tohle ověřit, že se to opravdu v realitě děje. A teď neříkám, jak ten proces má vypadat, že je potřeba ho nějak, možná bude potřeba ho nějak nastavit. Jo? Teď tady vidíš z toho, že jako vlastně řešíme marketing, že v rámci toho mapování se může stát, že vlastně přijdeme na to, že ta podstata, to, co vlastně jako je ten zakopaný pes, nebo to jádro pudla, obojí je to obsah. Trochu odlehčit. Takže že může být ještě někde trochu jinde. Čo je to, čo sme sa bavili, tie skryté miesta? Že my si myslíme, že riešime jednu vec a nakoniec vlastne prídeme k inej. Tak. Ono veľakrát sa stáva, že my máme pocit, že ten problém je niekde, ale ono to niekedy aj to, že to je to najľahšie, čo nás napadne, alebo že to nejak tam padá a tá príčina je potom úplne niekde inde. A keď prídeme na tú príčinu, tak budeme to riešenie nájsť oveľa efektívnejšie a nastaviť to riešenie úplne inak. Ste mi takí organizační psychológovia. A to je hezké, vlastně v něčem ano, no. Hej, z nejakej časti áno. Dobre, tak ďakujem vám veľmi pekne, pre mňa to bolo veľmi zaujímavé sledovať, čo sa tu deje, a bola som veľmi rada, že som nebola v šťastnej opozícii. Že som to takhle mohla sledovať, teda ďakujem, že som tu mohla byť. A aj tebe, Moni, vlastne za otázky, to akože aj pre mňa inšpiratívne, že ako sa pozerať na veci, aké otázky si klásť. Takže ak aj vy chcete, aby sme vás týmto pomohli, tak sa nám určite ozvite, alebo nám povedzte, že možno ako máte vy situáciu, a môžete napísať na info@otvorenahra.sk alebo priamo Čajsimu Monike. A ešte sa vlastne asi pozrieme v jednej časti na to, že čo teda aj od toho môžeme očakávať, ako to môžeme využiť, kedy možno neísť do mapovania. Takže si nás určite pustíte aj na budúce. Ďakujeme za počúvanie a ďakujeme vám obom. Ďakujem. Taky.